No, it's not. It'll get worse. Já jsem zkoušel trávit do plota. Pojď. No, vyčisti si to pěkně, aby to neklouzalo. To tady celý zabahnil, ty vole. Ivče, to je Pavlík, to tu dá. Teď by náhodou, pro jistotu. Vemi. Co to tady dělali? No vždycky se rozlídni dopředu, tam jsou pakety na ruce různý. Cože se mám? Rozlídni dopředu. Vidíš, tady? Chytnout se toho, no. O, ještě poprdeli. Super. Nemám jít. Ne, to je v pohodě, jenom to asi najdu akorát. No, nech to tam dalšímu. Nechce, má ráda challenge, když to správně. No, no rozběhl se. Zkus možná tady, jestli skočíš až tam. Zdenda tady. Jo, řekni, jako kdyby ještě. Už jenom tam ta jedna sekce dolů. Jo, tady je krev normální. Jak jde blbou, že není kudy? Zkus rád nohu. Já už počkej, všeho. Pracuji na to. No. Mám to. Akorát jí jistí, když tak tu nohu. Na rameno, no. Jo. Tady. Fuj. Tak. Danilko. Dala spad. Ivčo, čau. Čau, Kájo. Nespěchej dopředu. To potřebujeme, to nám všem prostě. Na vědě, kdyby náhodou zklouzla, tak buď tam. Odpíchni se a skoč jako, tou levou, neboj. David je za tebou, on tě když tak chytí. Zkus to si, no, oprdel a po ruku. To si mu poprdeli. Žádnka, já to dám. No, klouže, no, to je jeden průser. už to máš, holka. Fifa. Fifa, ucítil příležitost. Ahoj. Čau. Bez mluvy. Teď řekne nás něco chytrýho. Čau. Okay. Čágo, šupíku. To smrdí jak hovna. Yeah, it smells like shit, I know. Ty vole. No asi jo, nech telefon. Oh, for him, okay.
Pozor. To tam akorát překážíte všichni, vážně, bo. Se jako o mě opíráš teďka, Kájo? Jo. OK, ráda posloužím. Už se nedá přijít, no. Jo, Kájo to točí, to je paráda. No, dej. Ale ty jsi člok. Dobrý. No. Okay, Ollie. Let's breathe.